Tady ta kolonie Freywaldova patří k tomu nejkrásnějšímu, co v Lounech ve 20. letech vzniklo. Zde sice existovaly letní lázně, přírodní lázně, vybudované v roce 1904, ale ty postupem doby přestávaly stačit. Každý neúspěch finálový v československých a českých fotbalových dějinách je spojen s určitou hořkostí vůči rozhodčímu. Dobrý den, vítejte u 5. dílu publicisticko-dokumentárního cyklu Zlatá 20. První světová válka zrodila v Evropě nejen nové státy, ale také nový životní styl. A právě na některé jeho podoby se dnes zaměříme. Do našich měst pronikly už před válkou nové trendy v bydlení. Jejich rozmach však přinesly především 20. roky, které se pro střední a vyšší vrstvy a také pro architekty a stavební firmy staly érou tvořivosti. Pojďme se podívat do dvou severočeských, takřka stejně velkých měst, jak jejich vzlet právě toto období výrazně poznamenalo. Idea zahradního města vtrhne do republikánského a demokratického Československa po roce 1918 v určité hybridní formě. V českém prostředí, ať už v Praze nebo jinde, se uplatňuje spíše ten koncept vyššího levelu vilového města s tou přidanou hodnotou parkových úprav a zeleně. To je případ pražské třeba Hanspaulky, Ořechovky. No a také je to právě i případ Kadaně. Louny jsou typickým českým městem, které leží na česko-německém jazykovém pomezí. Město se rozvíjí od 70. let 19. století, ten rozvoj je spojený s železnicí. A když bych řekl pár čísel, tak zatímco v roce 1881 měly Louny 444 domů a ve 20. letech, která nás zajímají nejvíc, tak už je ten počet domů na 1225. Ten nárůst je velice rychlý až do konce 30. let, což je něco, z čeho vlastně to město profituje až do dnes. V Kadani během první republiky vzniklo zhruba 200 nových domů, přičemž polovina z toho byly ty domy vilového typu. To je ta kvalita bydlení se tím zásadně zvyšovala, přestože počet obyvatel v Kadani nestoupal. Těmi stavebníky a majiteli byli jak příslušníci té vyšší vrstvy, uhlobaroni, majitelé dolů na Kauli nebo Zelenou Hlinku, tak i ta intelektuální vrstva. Klasické advokáti, lékaři, ale také gymnaziální profesoři. To zahradní město v Kadani je specifické tím, že vzniká sevření mezi parky a svažuje se k nábřeží řeky Ohře, takže se mu občas říkalo i kadaňské grado. Vila EMIC vznikla v roce 1929 na základě projektu France Ehrenbergera pro významnou rodinu advokáta doktora Gustava EMIGa. Tahle ta vila má pozoruhodné osudy, třeba i v tom, že advokát EMIG ji v době sudetské župy pronajímal jako služebnu gestapa a asi není úplně od věci připomenout i to, že po roce 1948 zde byla naopak okresní služebna státní bezpečnosti. Některé vily jsou pozoruhodné i z hlediska životního stylu. A to je případ i vily Fischer z roku 1925, kterou si postavila rodina advokáta Emila Fischera. V takové vile bychom našli nejenom šatnu a žehlírnu a moderně také autogaráž, ale také například vinný sklípek s jakýmsi debatním klubem, poněvadž pan advokát byl i významný intelektuál a scházela se u něj místní honorace k různým disputacím o politice, kultuře, umění. V Lounech vzniká celá řada dělnických kolonií. Kolonie u Matky Boží začíná vznikat už krátce před první světovou válkou. Válka to všechno přeruší a dostáváme se na počátek 20. let, kdy sem přichází firma Freywald a Bem. Architekt Freywald byl jedním z žáků Jana Kotěry. Vystavili dva bloky domů kolem 35 bytových jednotek. Dostala střední vrstva, nicméně musela si je všechny vyplatit. Do té doby tam žila v nájmu. Teprve ve chvíli, kdy splatila poslední korunu, tak se to stávalo jejím majetkem.
pro Louny je stěžejní osobnost Jana Kotěry, který přichází do Loun v roce 1909, respektive dělá plány Kotěrovy kolonie, kterou si objednou ředitelství státních drah. Původní plány byly skutečně velkolepé, měly pojmout téměř 2000 obyvatel. Nakonec se z toho realizovala pouze část, je to těch 53 domů, takzvané vilové zástavby. Ty domy jsou koncipovány většinou pro 2 až 4 rodiny. Bylo to pro železniční zaměstnance, takže tady byli lidé spojení s železnicí, což částečně platí i dodnes, takže jsou to některé rodiny, které třeba kontinuálně zde žijí 100 let. Ve 20. letech v rámci zahradních měst vznikaly v Československu jako určité appendixy i zhluky typizovaných vilek, a to je i případ Kadaně. V rámci toho posledního boomu stavebního vznikl i zhluk asi 20 typizovaných vilek, v nichž se ubytovali, v nichž žili zejména státní úředníci a nebo učitelé měšťanských a obecních škol. Jsme v českém pohraničí, v takzvaných Sudetech, a stavebníci těch vil, málo kdo z nich vlastně měl možnost předat tu vilu další generaci, byli to buď Němci nebo Židé, výjimečně česko-německé smíšené rodiny, a tak od roku 45 jsou kompletně tyto vily v majetku úplně jiných rodin, než těch, které stály u jejich vzniku. Zahradní město v Kadani nemělo jenom tu rezidenční a reprezentativní funkci, ale od 20. let 20. století zde vznikala i důležitá kulturní infrastruktura. Tou nejdůležitější součástí bylo Kadaňské divadlo a také první biograf Orfeum. K němuž se také přimykala starší secesní kavárna. Kadaňské Orfeum bylo místem, kde se slavili třeba Masarykovy narozeniny za první republiky. Důkazem vzestupu spolkového života byla stavba loutkového divadla. Loutkáři vznikli už v roce 1903, 1909 se osamostatnili od Sokola a jejich cílem bylo postavit si svoji vlastní budovu. Krátce po válce za přispění architekta Otakara Poláka se pouští do stavby této krásné budovy nejstaršího loutkového divadla v republice. Aby vůbec dostali velkou půjčku, tak se jich 7 muselo zaštítit svým majetkem a celkovou sumu, která čítala 125 tisíc korun, tak poté spláceli až do roku 1944. Symbolem těch 20. let se stala stavba spořitelny, které bohužel ustoupily 3 domy, bylo to poslední lounské podloubí. Stavba, kterou projektoval František Libra, se uskutečnila v letech 1926 až 1928. Průčelí je zdobeno 2 sochami od Otakara Švece a také se do této realizace zapojil také i Otakar Španěl, který udělal reliéf průmyslu a vzestupu. Byl to rok 1928, málo kdo tušil, že za rok přijde jedna z největších krizí 20. století. Můžeme říct, že to, co bylo postaveno v té nejlepší fázi první republiky, je pořád určitým symbolem toho nejkvalitnějšího. A i dnes jsou prvorepublikové čtvrti vil, zahradní města, tou nejpříjemnější částí k bydlení, k procházkám, poněvadž po válce, v roce 45, v roce 48 a vlastně ani po roce 1989 se podobné koncepty vilových čtvrtí s nějakou veřejnou infrastrukturou už nestavili. Po válce přibylo lidem i trochu volného času. A co s volném v létě, než vyrazit někam k vodě? Nebudovalo se proto pouze ve městech, také do koupání vstoupil nový styl a nové druhy podnikání. A tak, jako jsme v posledních desetiletích zaznamenali rozmach akvaparků, 20. roky a celá první republika byla ve znamení výstavby přírodních plováren a říčních lázní. Ne všechny však byly stejné a ne všechny potkal stejný osud. Nacházíme se v Říčanech u Prahy na významném výletním místě,
zvaném Jureček. Svoje jméno získalo podle svého nejvýznamnějšího pronajímatele Antonína Jurečka. Bylo vytvořeno hlavně pro Pražany, kteří sem jezdili velice rádi z vyšších vrstev. Měli na to čas i peníze. O jeho vznik se postarala v té době samostatná obec Radušovice. Svou historii spadá do 20. let, kdy bylo vybudováno. Nebylo to nic jednoduchého, trvalo to dlouho a stálo to hodně peněz. Málo kdo dnes ví, že se město Čelákovice, které je známé především díky strojírenskému průmyslu, stalo ve 20. a 30. letech vyhlášeným letoviskem a místem pro rekreaci. A to hlavně díky říčním lázním Grado. Po roce 1918 zde po úpravě břehů v délce zhruba 3 kilometry vzniklo atraktivní místo pro koupání a rekreaci. Na rozvoji přírodního koupaliště Grado se podílelo jak město Čelákovice, tak i hlavní město Praha. Název Grado odkazuje k významnému italskému letovisku a v případě tohoto Grada se hovořilo nebo používal název Čelákovické nebo taky České Grado. Nejprve se začalo s budováním vodní nádrže. Do vyhlášeného výběrového řízení se přihlásilo 12 firem. Nakonec byla vybrána ta z Pražských Vinohrad. Začala svou práci v roce 1928, skončila pak v následujícím roce, v červnu 1929. Krátce poté se ale ukázalo, že svou práci neodvedla úplně dobře. Bylo potřeba investovat do oprav. Ono se o restauraci začalo uvažovat velice brzy. První krok nastal už v roce 1928, kdy obec požádala o vystavení potřebné koncese, ale narazila. Narazila na nesouhlas společenství hostinských a výčebníků, kteří si nepřáli vznik další konkurence. A dělali všechno proto, aby dané povolení obec nedostala. A to se jí nepodařilo, že obec mohla realizovat stavbu. Návštěvníci Grada byli především Pražané z nižších sociálních vrstev. Ty se do Čelákovic dopravovali vlakem z Vysočanského nádraží a díky jistým subvencím to bylo za snížené jízdné. Poté se jejich kroky ubíraly hlavní ulicí směrem ke kostelu a pod kostelem využili přívozu. V roce 1924 zde byla vybudovaná dřevěná lávka a poté se po ostrově vydali až sem na břehy Grada. Jednalo se o několika tisícové zástupy a už ve 20. letech zde lidé trávili více jak jeden den a začali si zde stavět buď stany, nebo později i dřevěné boudy a chatičky. Radušovice prošly velkou proměnou. Z malé vesnice se stává moderní obec a měl na to velký vliv právě stále sídlící obliba Pražanů, kteří si zde nejen dělali výlety, ale postupně si zde pronajímali a pobývali zde na takzvaných letních bytech u místních obyvatel a ti majetnější si nechávali stavět vily. Toto místo si velice oblíbili nejen továrníci a advokáti, ale také filmové hvězdy, jako byl třeba Oldřich Nový, ten zde měl pronajatý domek a rád jsem chodil na snídaně. Jezdila jsem velice ráda také Jiřina Štěpničková, ta skákala s velkou oblibou z toho 3metrového můstku. Nebyli to právě jenom herci, ale také literáti, například Vítězslav Nezval. A současný pronajímatel se opravdu snaží, aby zde byl vidět odkaz na dobu, kdy zde působil pan Jureček, tedy na dobu první republiky. Za zlatou éru Grada lze považovat jednoznačně 20. léta. Vlivem velké hospodářské krize po roce 1929 začal počet návštěvníků klesat.
Pokles návštěvníků se urychlil také po provedení regulace, která zde proběhla v roce 1937. To Labe byl narovnán a vzniklo zde zdymadlo. Z grada se tak stala slepá tůň, která se začala zanášet bahnem. A dnes se z grada stala přírodní a chatová oblast. Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastným. Mírová doba znamenala také rozmach pro vrcholový sport. Okamžitě se to projevilo v nejpopulárnějším odvětví, ve fotbale. Hráči se už neskrývali pod různými přezdívkami, ale stávali se skutečnými hvězdami. U nás hned po válce a za reprezentaci nového státu kopala výjimečná, dnes už pozapomenutá generace hráčů. Do dějin se ovšem zapsala i tím, že na první poválečné olympiádě způsobila skandál, který ve finálových turnajích světového fotbalu dodnes nemá obdoby. My jsme se po 100 letech s několika sportovními nadšenci pokusili na hřbitovech v Praze a okolí dohledat hroby našich tehdejších hvězd. Ze 14 hráčů, kteří nastoupili na olympiádě, se nám jich podařilo najít 8. A nutno předeslat, někdy se žel naplnilo, všechna sláva je jen polní, či spíše hřbitovní tráva. Na Olšanských hřbitovech v hrobě s téměř nečitelným nápisem odpočívá Jan Vaník, autor první reprezentační branky v dějinách Československa, kterou vstřelil ve 20. minutě úvodního zápasu olympiády v Antwerpách proti království SHS neboli Jugoslávii. V tom zápase zaznamenal hat-trick a byl to hráč, který v té době tedy kopal za Slávy, ale měl zkušenosti i ze Sparty a s oběma kluby získal mistrovské tituly. O Praze se mluvilo a o Letné se mluvilo, že je to nejslavnější fotbalový kopec v Evropě. Tady, kde začíná zaplání park letenský, bylo hřiště Slávie a v bezprostředním sousedství, tam, kde teď stojí budova gymnázia a ministerstva vnitra, bylo hřiště DFC Prague. No a Sparta měla velice rychle hřiště tam, kde doteď stojí její stadion. Z těchto dvou klubů, ze Slávie a ze Sparty, se dlouhodobě stavěla česká reprezentace. Václav Pilát, slavný střední útočník Sparty. Antonín Janda, zvaný Očko, střelec Sparty. Mirek Pospíšil, zkušený obránce Sparty. Sedláček, známý jako Sedla, útočník Sparty a Viktor Ježiškov. Antonín Hojer, spolehlivý obránce a kapitán Sparty a jeho klubový druh, Antonín Perner. Emil Seifert, výborný záložník a obránce Slávie. Tady na kladenském hřbitově se nachází hrob fotbalisty, který se jmenoval Otakar Škvajn, ale byl více známý pod přezdívkou Mazal. Byl to kladenský rodák, který později hrál za SK Židenice, právě odkud byl nominován na olympiádu 1920 do Antwerp. Později hrál i za Spartu, Slavii, ale právě na té antwerpské olympiádě se zapsal do dějin tím, že v semifinále proti Francii, kdy naši vyhráli 4-1, zaznamenal hat-trick. To byl skvělý úspěch a byl to vynikající fotbalista. Já si myslím, že obecně velmi dobrou úroveň v rámci Evropy měly všechny reprezentace podunajské monarchie, což se ukázalo i v pozdějších letech. A vzhledem k tomu, že Rakousko ani Maďarsko jako poražené mocnosti se nemohly olympiády zúčastnit, tak tam reprezentovalo tento fotbal, technický fotbal Československo. Určitě obdivuhodné je, že mnoho hráčů prošlo první světovou válkou jako frontoví vojáci. A několik z nich bylo dokonce zraněno. Příkladně Václav Pilát velmi těžce, ten měl zraněnou páteř. Stejně tak byl zraněn Josef Sedláček, ten byl zraněn dokonce dvakrát, jednou na východní, jednou na italské frontě. Jan Vaník také prošel zraněním. Tady na pražských Olšanských hřbitovech odpočívá v bohužel neoznačeném hrobu Václav Pilát, jedna z velkých hvězd českého fotbalu, jedna z prvních hvězd českého fotbalu a pražské Sparty. Byl to skvělý hráč už před světovou válkou a dostal se i do nominace na olympijské hry v Antwerpách, kde sice nestřelil gól, ale nastoupil téměř ve všech zápasech a on byl proslulý tím, že byl tvůrce hry, že dokázal skvěle najít spoluhráče v šancích a právě po něm se traduje, že se jmenuje proslulá česká ulička. Ve chvíli, kdy se v roce 1920 chystala olympiáda v Antwerpách, čeští fotbalisti v dresu Československa patřili rozhodně k největším favoritům. Oni rok předtím vyhráli spojenecké hry v Paříži, takzvanou Pershingovou olympiádu.
Ta se z dnešního pohledu nepočítá do oficiálních statistik, ale v tehdejší době to byl největší turnaj po první světové válce. Vybavujete si sestavu? Sestavu si pamatuju, že chytal v brance brankář Klapka z Viktorie Žižkov, Antonín Hojer ze Sparty, Steiner z Viktorie Žižkov, Kolenatý a doktor Káďa Pešek ze Sparty. Moje osoba z Viktorie Žižkov tenkrát, jo. A útok byl Sedláček ze Sparty, Janda ze Sparty, Pilát ze Sparty, Vaník ze Slávie a levé křídlo Mazal ze Sparty. Karel Pešek Káďa byl zřejmě nejslavnějším fotbalistou své generace. Byl kapitánem a středním záložníkem toho reprezentačního mužstva na olympiádě v Antwerpách. Byl to hráč, který vynikal vynikajícím výskokem. Byl považován za vynálezce skluzu fotbalového a byl třeba v hodnocení Santiago Bernabeu, pozdějšího prezidenta Realu Madrid, považován za jednoho ze tří nejlepších hráčů světa vedle Pelého a Alfreda Di Stefana. Káďa Pešek byl přezdívaný Zlatovasá primadona, ale nebylo to myšleno nijak hanlivě v tom významu primadona a stal se vlastně prvním fotbalistou nebo jedním z prvních sportovců, který překročil hranice sportu a stal se určitým popkulturním fenoménem 20. let. Já mám to štěstí, že od Otakara Škvajna Mazala mám ve svém držení pohlednici, kterou on poslal přímo z olympiády z Antwerp. Antwerpy 30. srpna 1920. Milá Maruško, v sobotu vyhráli jsme zde proti Jugoslávii 7-0 a včera v Bruselu s Norskem 4-0. Hrajeme ještě zítra v semifinále s Francií a v finále pravděpodobně s Belgičany nebo proti Holanďanům. Máme se zde dobře, jenom kdyby jsme se mohli přistěhovat i naši českou kuchyň. V semifinále porazili Francii 4-1, takže skóre bylo 15-1. Průběh byl naprosto suverénní a vlastně s prvním odporem se potkali až ve finále. Možná i to je jeden z důvodů, proč tak těžce nesli ten průběh zápasu finálového. Lewis během 35 minut odpískal 31 offsidu. Já vidět tuto katastrofu, šel jsem k němu a žádal jsem ho, že pomyslní rozhodčí nemávají, čili jeho rozhodnutí, že není správné. On mě na to odvětí, že nemám do toho co mluvit. V 10. minutě byla proti Československu odpískána penalta po údajně útočném faulu na brankáře a ruce obránce Steinera. Tu proměnil Kopé. V 31. minutě dal druhý gol Larnoe poté, co českoslovenští hráči přestali hrát a během toho Belgie střelila gól. A v 38. minutě došlo k vyloučení Karla Steinera. Doyen rozhodcovského sboru na olympiádě, nejzkušenější rozhodčí, který tam vůbec byl, Angličan Lewis, nasadil velice přísný metr a vyloučil českého hráče Steinera. Po tom vyloučení kapitán Karel Pešek, zvaný Káďa, tehdy jeden z nejlepších záložníků v Evropě, odvedl mužstvo do kabin. Prostě ten Káďa jako kdyby v tu chvíli řekl: podívejte se, pánové, my jsme vyhráli, co jsme mohli v posledních letech a k nám si tohle dovolovat nebudete. A my vám na takovýhle utkání kašlem. Odvedl se mužstvo při návštěvě 60 tisíc diváků za velké vřavy diváků, pískání trumpet a všeho možného do kabíny, abych se poradil s členy olympijského výboru. A jaké bylo moje zděšení, když přijdu do kabíny a nevidím tam žádného člena olympijského výboru. Pánové, kteří byli vysláni na olympijský výbor do Antwerp, odjeli si ovšem na lučební kongres do Paříže. Tím se stalo, že já neviděl, co sám mám dělat, nešel jsem zpátky na hřiště a my kontumačně jsme prohráli 3-0. Občas se objevuje názor, že se tehdy výboři, evropští výboři, evropští funkcionáři a rozhodčí, že prostě nepřáli malému vznikajícímu státu. Spousta historiků, a já se k ním kloním, tvrdí, že tohle je nesmysl, že prostě československé mužstvo bylo
favorit bylo jasně nejlepší a prostě nenechalo se sebou takhle vymetat, nenechalo se sebou orat. Protesty československé výpravy nebyly uznány a československá výprava byla vyzvána, aby nastoupila k zápasu o druhé místo proti Španělsku, které se tam dostalo tak záhadně jako poražený čtvrtfinalista. Čechoslováci to odmítli, ale na základě toho, že odmítli nastoupit do toho zápasu o druhé místo, tak byli z turnaje úplně diskvalifikováni a nebyli nijak umístěni. Českoslovenští hráči vzpomínali to s určitou hořkostí a tu vinu kladli hodně právě funkcionářům. Samozřejmě kladli rozhodčímu, uvádělo se, že měl snad dostat úplatky, ale to je tvrzení jenom v podstatě jednostranné. A myslím si, že postupem času jim začalo docházet, že vlastně přišli o možnost vybojovat obrovský úspěch. Jak se vyvíjela jejich fotbalová a životní kariéra, tak zjistili, že to je velká ztráta pro ně. Dodejme, že kapitán Káďa získal ten rok na olympiádě aspoň bronzovou medaili jako hráč hokejové reprezentace. Ale náš fotbal si na první olympijský kov musel počkat 44 let a na zlato dokonce 60 roků. A to už byly věru jiné časy než zlatá 20. Tak nashledanou příště, to se budeme zabývat pozemkovou reformou.